Další skandál z dob úřadování kancléře Vratislava Mynáře je tady. Tentokrát se týká zvěře, kterou kancléř lovil v lánské oboře bez patřičného oprávnění. Za 2 roky ulovil trofejní zvěř za více než 250 000 korun. Celou kauzu prověřoval i nejvyšší kontrolní úřad. 2 jeleni evropští, 4 syky japonské, 2 danici skvrnití, 2 mufloni a 1 srnec. Podtrženo sečteno zvěř za téměř 258 tisíc korun. To je účet, který by podle uniklé kontroly nejvyššího kontrolního úřadu měl vysvětlovat kancléř prezidenta Zemana Vratislav Mynář. Dohromady 11 kusů trofejní zvěře ulovil během 2 let. V rozporu s pravidly přitom podle NKÚ je, že Mynář úřadoval v lánské oboze s puškou, a to sice bez pozvání prezidenta republiky. Pozvánku samotnou měl totiž zařídit ředitel lesní správy Lány Miloš Belák. Mimochodem přímý podřízený Vratislava Mynáře. Například v letech prezidentování Václava Havla přitom něco takového nebylo možné. Je samozřejmě možné, že třeba když jsem na radě nebyl, tak Václav Havel někomu to povolení dal třeba jednou za rok. Ale i ne, prostě to, že by tam někdo ze zaměstnanců nebo šéfů chodil střílet, to vyručuju. Lovná zvěř v Lánech byla obecně k dispozici vždy prezidentským státnickým návštěvám. V rámci zachování kvality chovu se ale lovily i geneticky slabší kusy. Tomu by mohla odpovídat reakce z hradu. Lov je, tak jako v každé oboře, součást chovu zvěře. Provádí se v souladu s plánem chovu. Ovšem takový odlov by správně měli dělat především zaměstnanci té obory, kteří jsou profesionální myslivci a kteří tam jsou právě od toho, aby uměli tyto kusy velmi rychle poznat. To bývají kusy, které nejsou samčího pohlaví, to znamená, nemají vůbec žádnou trofejovou hodnotu. Zhruba 10 loveckých trofejí měl Mynář rozvěšenou i ve svém srubu u sjezdovky v Osvětimanech. Dekorace mu tu dělali hlavy divokých prasat, daňků, muflonů nebo jelenů. Jak uvedli reportéři, Seznam zprávy měli u sebe popisky Lánská obora nebo Lány 2018. To byly samozřejmě kusy velmi silné trofejové hodnoty, nesrovnatelně dražší. Nás tady požádali o součinnost orgány činné v trestním řízení a zde zase podle zákona o NKÚ my jsme vázáni mlčenlivostí. Podle bývalého kancléře prezidenta Klause Jiřího Vajgla se zvěř v lánské oboře pravidelně přemnožovala a některé druhy musely být i tak odstřelené. Karol Zítka, CNN, Prima News.